voda, voda, pivo, pivo, snídaně, snídaně, jíst, jíst, pít. Velký, velká, velké. Velký, velká, velké. Větší, větší. Voda, pivo, snídaně, jíst, pít. velký, velká, velké, větší. In the 17-minute language courses, you will learn up to 5000 vocabulary with the long-term memory learning method. This learning method is even more effective than this video. On 17minutelanguages.com, you will also find the language course software as a free trial. This allows you to test all learning methods in peace and learn lots more vocabulary. malý, malá, malé. Malý, malá, malé. Menší. Menší. Více. Více. Méně. Méně. Vítejte. Vítejte. Nula. Nula. Pocházet z. Pocházet z. Malý, malá, malé. Menší. Více. Nula. z. Different daily tasks and a huge selection of learning methods will motivate you daily to continue learning. Learning methods tailored to each type of learning provides an enormous learning experience. Přijít Narodil jsem se. Narodil jsem se. Vidět. Vidět. Žít. Žít. Strávit. Strávit. Jmenovat se. Jmenovat se rok, rok přijít po někom. Narodil jsem se, vidět, žít, strávit, jmenovat se rok. 17minute languages provides learning software for windows, mac, linux, android and ios. Learn languages much faster with our learning methods. Přázdniny. Přázdniny. Jak? Jak? Prázdniny. Proč? Jak dlouho? Jak dlouho? Odkud? Odkud? Brzy naschlé. Brzy naschlé. Rád. Rád. Prázdniny. Jak, Proč? Jak Odkud? Brzy Rád? Through the unique long-term memory learning method, you will be able to learn the new language quickly and easily and be able to communicate fluently.